Já vás tady vítám u dalšího videa a dneska se s váma chci podívat na naprostou novinku Galaxy Watch 4. Ačkoliv Samsung představil ještě ohebný telefony Z Flip 3 a Z Fold 3, představil i bezdrátový sluchátka Galaxy Buds 2, já jsem se úplně nejvíc zaměřil právě na chytrý hodinky, zaujal mě nový funkce, nový operační systém, takže všechno jsem testoval, zkoušel a dneska se o všechno podělím. U chytrých hodinek Galaxy Watch 4 máme tentokrát dva podobný, ale trošku odlišný modely. Máme tam základní Galaxy Watch 4, což je, dá se říct, náhrada za původní Galaxy Watch Active 2. To byly chytrý hodinky zaměřený spíše na sportovce, neměly otočnou lunetu. No a pak tady máme Galaxy Watch 4 Classic, to už je právě náhrada za Galaxy Watch 3, takže otočná luneta, prémiovější design. Mně osobně se teda nejvíc líbí ta řada Galaxy Watch 4 Classic ve stříbrný a větší 46 mm variantě, to jsou fakt nádherný hodinky. Já už nějakou dobu používám Apple Watch SE, ale jsou neskutečně okoukaný a hrozně nudný, takže já už se velmi těším, až si budu moct otestovat Galaxy Watch 4 Classic, protože to jsou fakt nádherný chytrý hodinky. Obě dvě řady potom nabízí menší a větší variantu, u Galaxy Watch 4 máte 40 a 44 mm, u Galaxy Watch 4 Classic potom máte 42 a 46 mm, takže ty jsou o trošku větší a já rozhodně vždycky doporučuji volit ty větší varianty, které mají větší baterku a o něco déle vám vydržejí. Jsou tam ještě potom rozdíly v barvách, Galaxy Watch 4 Classic jsou ve stříbrné a v černé a ty sportovnější potom máte ještě v takových dámských variantách, jako je zelená a růžová. Hodinky se opět nepatrně stenčily, takže jsou opět o něco příjemnější na nošení. Na stranách hodinek potom najdeme dvě tlačítka, jak u Galaxy Watch 4, tak i Galaxy Watch 4 Classic. Cítil jsem, že jsou o trošku těžší, ale alespoň z nich máte takový ten prémiovější dojem, že to nejsou laciný chytrý hodinky. Galaxy Watch 4, tedy ty sportovnější, jsou z hliníku a Galaxy Watch 4 Classic máme z kvalitní nerezový oceli. Pojďme se teď podívat na nový operační systém, který v hodinkách Galaxy Watch 4 najdeme. To vás asi zajímá úplně ze všeho nejvíc. Je to teda nový operační systém ve spolupráci s Googlem, je to Wear OS. Tady, aby to bylo správně, je to konkrétně Wear OS powered by Samsung, takže poháněný Samsungem. Ono to totiž není úplně čistá verze toho operačního systému od Google, je to zase nadstavba One UI, jako máte u Samsung telefonu. Z hodinek zmizel původní Galaxy Store a nahradil ho nový Google Play Store, kde najdete výrazně více aplikací. Já jsem se zkoušel do aplikace přihlásit a zkoušet si najít pár aplikací, ale bohužel to chtělo údaje a to jsme na akci dělat nemohli, takže potom již tak dodatečného testu. Ale tady bude výhoda ta, že až budete instalovat nějakou aplikaci v Android telefonu, Google Play Store, rovnou ji zrcadlíte do chytrej hodinek, teda pokud to výrobce nebo spíš vývojář umožní, a rovnou se vám teda nainstaluje i do chytrej hodinek. Tohle je věc, kterou mají Apple Watch, vy se teda tím pádem nestará. O instalování aplikace nejdřív na telefon, pak na hodinky, všechno se hezky zrcadlí do obou zařízení. Stále budete moct využívat aplikace jako je Spotify, ale nově budete mít možnost, kromě aplikací od Samsungu, jako je Samsung Pay, jako je SmartThings pro chytrou domácnost nebo třeba chytrý asistent Bixby, budete moct využívat alternativy od Google v podobě Google Asistenta, Google Home, Google Mapy a tak dále, takže opravdu tomhle se Samsung otevřel a to je pro nás rozhodně dobře. Bezkontaktní placení taky konečně do chytrých hodinek dostaneme, protože Google Pay u nás začne fungovat nějakého 28. srpna, takže od té doby už konečně budeme moct Android chytrýma hodinkama bez problémů platit. Pokud se ptáte na Samsung Pay, třeba pro starší hodinky Samsung Galaxy Watch, tak to si myslím, že spíše nedopadne. Samsung samozřejmě bude chtít tlačit tu svoji spolupráci Google a Samsung, takže u nás to asi už nedává smysl a proto si myslím, že budoucnost je primárně Google Pay. Samozřejmostí bude taky lepší propojení s Android telefonem, budou se vám synchronizovat budíky, režim nerušit, zablokované čísla a nebo třeba i ty aplikace, jak jsme si před chvilkou říkali. Taky tam přibude funkce auto switch, kdy například bezdrátový sluchátka Galaxy Buds budou vědět, jestli jste teď připojený na telefonu nebo na hodinkách a podle toho se na to zařízení napárují. No a taky tam bude nový rychlý ovládání pro bezdrátový sluchátka Galaxy Buds, kdy se budete moct dozvědět stav baterie a nebo narychlo vypnout, potažmo zapnout noise cancel. Takže moje první dojmy z operačního systému Wear OS powered by Samsung jsou dobrý, sice jsem tam nenašel tolik Google aplikací, podle mě všechno se bude muset doinstalovat skrze ten oficiální Google Play Store, aby se tam třeba dostali ten Google Home, možná YouTube Music a další, nebude to asi defaultně předinstalovaný a to stejný podle mě bude s Google Asistentem. Defaultně tam najdete Bixby, ale když půjdete do nějakého nastavení anebo stáhnete ještě aplikaci Google Assistant, tak se vám potom nějak zaktivuje.
Display tady máme samozřejmě opět typu AMOLED, takže se můžete těšit na Always On režim, i když počítejte s tím, že pak máte výrazně horší výdrž na baterku. Máme tady o něco lepší svítivost, takže hodinky jsou opět o něco lépe čitelnější na sluníčku, s tím žádný problémy nebudete. Koukal jsem se na zabudovaný ciferníky v hodinkách a některý jsou pěkný, některý jsou horší, takový nemoc zajímavý, sice designově pěkný, ale nejsou příliš funkční. Ale je tam zajímavost, že samozřejmě u ciferníků můžete upravovat komplikace a místo baterie si třeba nastavit ušlý kroky, kalorie a můžete si vyměňovat veškerý ty takový mini widgety. Máme tady navíc naprosto novej 5-nanometrový procesor, 20% navýšení ve výkonu, 50% navýšení ramky. Procházel jsem si prostředí a všechno je velmi pěkně plynulý, ale to už je i taková moje předešlá zkušenost se Samsung Galaxy Watch, takže tady žádná novinka, s plynulostí prostředí asi opět nebudete mít žádný problém. Máte tady vnitřní úložiště o kapacitě 16 GB, takže až časem budete mít možnost stahovat offline písničky ze Spotify nebo YouTube Music. Nevím, jestli v době vydání už to bude fungovat, ale Google a Samsung se v prezentaci přibližně 3 měsíce nazpátek zavázali k tomu, že YouTube Music i Spotify vlastně umožní stahování offline písniček, takže pokud rádi běháte pouze s hodinkama a se sluchátkama, tak tohle budete moc provozovat a máte tam teda 16 GB úložiště. Já bych se v tomhle videu chtěl taky podívat na zdraví, protože to už je dneska obrovská součást chytrých hodinek a Samsung tady používá naprosto nový Bioactive senzor. Zde máte na jednom chipsetu senzor PPG, EKG, takže pro měření zdraví vašeho srdíčka. Máte tady senzor BIA, který dokáže změřit vaši tělesnou kompozici a tam to funguje zvláštním způsobem. Vezmete si dva prsty, ty přiložíte na tlačítka hodinek. Hodinky potom posílají nízký napětí do vašich prstů, takže vás trošku probíjejí, ale vy samozřejmě nic necítíte. No a potom vyhodnotí velmi zajímavé statistiky. Vyhodí vám informaci o celkovém procentu tuku, který v těle máte, ukáží vám procento kosterního svalstva, bazální metabolismus, zavodnění nebo třeba hmotnost tuku, takže tohle jsou velmi zajímavé statistiky. Samozřejmě určitě nespolíhám na to, že tyhle data budou úplně přesný, rozhodně tam bude nějaká odchylka, ale poslouží to jako taková chytrá váha na vašem zápěstí. Každý týden, dva týdny, každý měsíc se změříte, zapíšete si data a můžete s nima nějak následně pracovat. V hodinkách najdeme více jak 100 sportovních aktivit, takže si rozhodně každý vybere tu, kterou jde zrovna provádět, je jich tam fakt hodně. Další taková zajímavost, pokud máte doma Samsung televizi, tedy Samsung TV, tak dostanete novou aplikaci, která bude možná zrcadlit vaši tepovku, jednotlivý fáze tepové frekvence a možná tam budou i nějaký typy na cvičení. Uvidíme, jestli to bude taková plnohodnotná alternativa za Fitness Plus od Apple, zatím si nemyslím, ale třeba časem otestuju, ale zatím doma Samsung TV nemám. Naprostá novinka je taky měření chrápání, protože Galaxy Watch už nějakou dobu zvládnou měřit váš spánek a nově teda zvládnou i měřit vaše chrápání. Za mě je to skvělá funkce, protože chrápání může rapidně ovlivnit kvalitu vašeho spánku, proto i spoustu lidí spí s páskou přes pusu, aby dechali pouze nosem, protože potom máte kvalitnější spánek. No a na konci to můžete hezky vyhodnocovat, takže funkce se mi líbí, ale bude velmi kontroverzní. Berou se určitě mikrofony, aby snímali váš hlas. Konec konců hodinky můžete mít pouze na nočním stolku, na nabíječce, nemusíte mít vložení na ruce, no ale lidi se budou bát o ty mikrofony, aby to nesnímalo váš hlas a tak dále, takže užitečná funkce, ale těším se na feedback od ostatních uživatelů. No a taky ještě nesmím zapomenout na certifikaci IP68, takže voděodolnost a taky zde máme vodotěsnost do 5 atmosfér, takže s hodinkama si i v klidu zaplavete. Celková výdrž na baterku tady bude podobná jako u předešlých generací, takže nějaký úplně rapidní navyšování výdrže se nekoná a to je možná trochu škoda, protože menší hodinky, tam se budete dostávat na takový den, den a půl výdrže a větší hodinky, tam to bude takový 2 až 3 dny. Určitě tohle je důvod, proč doporučím ty větší 44 nebo 46 mm varianty, pokud to samozřejmě zápěstí a ruka dovolí, protože tam máte větší baterku a potom tam máte výrazně lepší výdrž na baterku. 3 dny už nejsou špatný, až pojedete přes víkend na nějakou chatu a nebudete hodinky vyloženě neustále používat, tak ty 3 dny by to mělo dát a tím pádem vám vydržejí. Do 100% hodinky dobijete přibližně za 2 hodiny, takže poměrně rychlý nabíjení a je tady opět obrovská přidaná hodnota v podobě reverzního nabíjení ze Samsung telefonu. Až pojedete na nějakou další dovolenou, nebo se na chatě přistínete, že máte málo baterky na hodinkách, jednoduše sundáte, zapnete reverzní nabíjení na telefonu a dobijete právě přes záda vašeho Samsungu. Tohle je něco, co třeba u Apple Watch obrovsky chybí, už bych to nejméně 20krát využil a tohle u Samsungu velmi oceňuji. Někteří z vás se možná ptáte, jak je hlavní rozdíl mezi Galaxy Watch 4 a Galaxy Watch 4 Classic, do kterých jít.
V podstatě tam nejsou zas takový rozdíly. Sdílí podobné funkce, podobné zdravotní funkce, podobný procesor, senzory, samozřejmě display, baterka, tohle všechno bude podobný. Galaxy Watch 4, ty sportovnější, jsou teda v menších variantách, takže jsou více možná mířené na dámy a hlavně samozřejmě teda sportovce. Máte tam navíc dvě barvy navíc. Samozřejmě Galaxy Watch 4 Classic mají ty prémiovější materiály, máme tam nerezovou ocel oproti hliníku u těch sportovnějších verzí. Tím pádem i Galaxy Watch 4 sportovnější budou o něco levnější, ale k tomu se za chvilku dostaneme. A takový ten hlavní rozdíl je ta otočná luneta, kterou máme pouze u Galaxy Watch 4 Classic. Nejsem si tykon jistý, jestli ta klasická sportovnější verze má digitální otočnou lunetu, u předchozí generace to tak bylo. Nestihl jsem vyzkoušet, myslím si, že by to mělo mít, ale počkejte si když tak na další recenze. Já jsem načnul cenu Galaxy Watch 4, tak se na ní pojďme podrobněji podívat. Já teda musím ještě předtím říct, že se mi líbí, že ačkoliv tady máme lepší operační systém, lepší senzory, hezčí displej a spoustu nových vychytávek, tak tady máme ještě nižší cenu oproti předchozím generacím, takže za mě palec nahoru. Základní model sportovnějších hodinek, který Galaxy Watch 4, začíná na 6999 korun, pokud se bavíme o Bluetooth verzi. Budou potom samozřejmě ještě verze LTE, tuším, že něco u Vodafonu, T-Mobile, ale to si pravděpodobně potom zjistíte podle aktuální situace. No a větší verze, nebo verze Galaxy Watch 4 Classic, začíná na 9499 korun. Za větší verze, tedy 44 nebo 46 mm, máte příplatek 5 nebo 6 stovek, takže minimální příplatek za lepší výdrž na baterku, větší displej, kam se třeba vejde více textu, notifikací a tak dále, takže doporučuji určitě větší variantu, pokud, jak jsem říkal, to vaše ruka dovolí. No a pokud ještě předobjednáte do 28. srpna, tak tam máte nabíječku, duální nabíječku pro telefon a hodinky v ceně, která normálně stojí nějakých 16 stovek, takže příjemný bonus a pokud o hodinkách uvažujete, doporučuji využít předobjednávky. No tak jo, já jsem z Galaxy Watch 4 nadšenej, líbí se mi operační systém, vypadá to odladěně, samozřejmě si potom otestuju takový ty detaily, jako je Google Pay, jak funguje třeba Google Assistant, jaký všechny aplikace Google Store najdu a nenajdu, taky si samozřejmě otestuju, jestli Spotify a YouTube Music už konečně umožňuje offline přehrávání. Takže ještě nějaký testování vyzkouším, ale líbí se mi zdravotní funkce, neskutečně se mi líbí design, protože oproti Apple Watch, tak to jsou fakt krásné hodinky a už se těším, až tohle alespoň zase na chvíli odložím a vyzkouším si pěkný designový chytrý hodinky. Pokud se ptáte, do který bych šel, tak já rozhodně jsem za verzi Classic s otočnou lunetou, to je za mě takový must have, ale pokud jste sportovci, asi zvolíte tu sportovnější Galaxy Watch 4 variantu. To by ale pro dnešek bylo všechno, těšte se na recenzi, nezapomeňte kanál odebírat, ať vám tohle neunikne a my se uvidíme zase příště. Mějte se hezky a čau.